4. Ten, kdo se ubouchne, hraje solo, abyste to věděli, jo? On to neskazil. On to neskazil. Hraje solo. 2, 3, 4. Proto jsme ho prodloužili. 4. řádek, 3, 4. Tak první řádek na rozehrání, 3, 4. Výborně, třetí řádek, no prostřední, jo, 3, 4. Samotný hrát. 3, 4. Tak. A teď děj se vůle Boží, všechno spojíme. Buď to vyjde nebo ne, tak je to i v životě. Tak. 3, 4. Stop. Buď to někomu vyšlo nebo ne, nikdo se na nikoho nezlobí. Super. Tak. A to bylo naše video. Okay.